Takže zdar jděte pumpiš a dnes tu řekneme, co čeká Vojtu s Radkou. Vojta by měl být zase normálně ve službě, měl by normálně operovat a už by neměl mít žádné trable z léky. Radka i nadále zůstává na pediatrii, občas bude v ději na akváry. Jejich dělová linka bude upozaděná. Braňo by v nové sezóně být neměl, potom všem, co jeho rodina v Kamenici napáchala. Co si budeme, docela jsem se oblíbil. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, velice si toho vážím. Takže zatím zdar u dalšího videa.